Čus, já jsem Emeraldbox a vítám vás u prvního dílu z našeho serveru Nether Team. Já to nebudu zdržovat, jdeme na to. Tak, jo, je tady ještě Pirát, ale ten ještě nebude natáčet. Takže, já bych si tady zatím pokácal nějaké stromy. Jinak dal jsem si nějaký texture pack, aby to bylo takový jinačí. Počkej, dá se mi to nebo ty... Ne, co jenom vzalo. Ne, sakra, to položil. A vlastně, pokud nevíte podmínky, tak se můžete i na ten server podívat. Podívat se můžete taky, ale připojit jsem chtěl říct. Můžete se nějak připojit a podmínky mám v mém minulém videu, které jsem vydal včera, takže... Já si tady pokácím zatím dřevo a dneska by jsem si šel... vyhledat nějaký biom, nebo já bych se zabydlil blízko spawnu, protože tohle je moje oblíbené dřevo, tady je ten tmavý dub, a rád bych sem, jo, on už tady zřejmě pirát hraje, čau. A mě napadlo, že bychom se zabydlili na stromě, sakra, hop. Jinak, jestli se to bude trošku sekat, tak se omlouvám, ale... Já ten texture pack, jakože to je na ty svět, ono to je na světla ten texture pack. A ještě já jsem na datech, takže možná to bude i z toho. A já bych sem teda šel, hele lidi. Co vy na to, nebo kdybychom se zabydlili, jo kámo, já se zabydlím tady na té houbě. A já už to mám daný, hele, já budu bydlet tady na houbě. To bude fakt dobrý, to. Jakoby tamhle nějaká louka, to je taky, to je super, jako to je dobrý docela mít tady hnedka blízko nějakou louku, protože tady můžou být včely, ty nás jsou zatím jakoby teďka k prdu, ale jakoby pak ty třeba je nějak využijeme aj. Tak ale já mám málo srdíček, protože on mě pirát nahitoval a nemám nějaký, je, rukou, pojď, tak. No, i když já to asi s ním. I když mě tomu jakoby nepřidá, ale... Tak. A jinak, budem jakoby... Já si chci udělat potom, až asi začne vlastně školní rok, tak si chci udělat novej vlastně rozvrh videí. Nějak si to líp naplánovat a vlastně Nether Team, což je název tohohle z toho serveru, kdyby se náhodou nevěděli, tak budu natáčet jakoby někdy. A ještě se s Pirátem vlastně musíme domluvit, kde, nebo spíš v jakou hodinu, to bude zapínat. A jestli to třeba bude i každý den, nebo, protože jak jsem říkal, on ten server musí zapnout. A někdy to může trvat 5 minut, někdy třeba hodinu. Dneska to trvalo jenom 2 minutky, takže to bylo jako dobrý. Hop, tady si to nedoskáčeme. A jo, bylo to dobrý. Já si tady ještě udělám. Udělám si pec, udělám si meč. Pec si hodím sem. A já bych sem už dneska si trošku stavil nějaké to naše královstvíčko. A jinak asi, kdybychom se jakoby domlouvali na něčem, kdyby se semka někdo chtěl z vás připojit, tak napište pod moje video a já bych to s váma řešil. Asi přes ten jakoby messenger by to bylo nejlepší, kdybyste mě prostě napsali, jak se tam jmenujete, jakou tam máte fotku a já vám vlastně napíšu tu adresu a to IP. Hop, jo, pink, nebo jak se to jmenuje ta druhá sranda. A tamhle pavouk, ty, co tady děláš, kámo? Se mě vůbec, ale vůbec nelíbíš. A hele, já tam dám tady ten knupač. Doufám, že se nějak nebude sekat, ale... Jakoby nemělo by. Prosím, to vystačí. Jo, dobrý, uf, jen tak. Hop, tak to sníme. A já bych sem ještě šel si tady pokácet nějaký ten stromeček. Já jsem si mohl udělat aj sekérku, ale tak to nevadí. A už bych sem to šel vlastně stavět. Tak pojď tady ještě znič, tady kolem sebe zničíme nějaký.
Ty, já jsem si fakt měl udělat sekeru, to je... Bude teďka zase na dlouho. Ale to nevadí. Jako tady ty, já ten strom potom dokácím, až bude nějak jako... No čas, jako... Spíš až budu mít sekeru, protože... Rukou se mi to fakt kopat nechce. A tady je další ovce. To je docela jako dobrý. Akorát jako co bude... Jestli nás tady fakt bude jako víc, tady ten server je pro 20 lidí, co mi říkal Pirát. Takže, jestli tady fakt bude potom těch 20, tak to mě zajímá, no, jestli se to bude sekat. Teprve teda, jako, ukáž, jak tady. Jo, 5 minut, easy, super. Hele, tady si, šup. No, můj parkour je teda, hop, dobrej. Ne, ono to je fakt těžký, ale. Já si tady udělám tak. A těch 5 dám senka, bohužel jako nějak to musím a... Jako vážně, já jsem si udělal 2 meče a všiml jsem se, že to až teďka. Pane, ne, ach jo. Tak to je... Hej, ale ne, to se jako fakt může stát jenom mě a já jsem si to fakt jako nevšimnul, že mám 2 meče. Jako vážně jsem teďka málem chcípnul. Pane bože, co jsem to udělal? 2 meče si udělat, jako, no dobrý, no aspoň máme 2 meče, to je jako dobrý taky, ale to úplně jako teďka fakt nechcu. Tak, natěžíme si teda tady nějaký ještě kobl, aby jsme ho měli dostatek. Uděláme si tam bedny a řekl bych, že náš houbový dům může nějak asi trochu zhlasím zvuky, tak. Protože je to nějak potichu prostě. Akorát musíme si potom vyřešit, jak se tam budeme dostávat. Ale řekl bych, že asi po žebříku to bude nejvíc ideální. Tak, teď se napapáme. No, musím si říct druhý. Tak. A teď si teda uděláme kamenný. A já bych sem začal. 1, 2, 3, 4. Takhle. A obkreslil by jsem vlastně tvar té houby. My to nemusíme mít nějak jakože velký. A už mě zajímá, kde je to, kde je Pirát zabydlený. On říkal, že chce mít nějaký jiný biom, ale tak uvidíme, hele. Tak, teda ještě dřevo potřebujeme, tak si udělám sekeru, neudělám, protože nemám. Styky a nemám dřevo, jo, aha. Tyjo, tak já jsem úplně, že logický prostě. Já přemýšlím fakt dopředu. Ach, jaj. To je dneska nějaký zmatený, tyjo. Nevím. Tak, ale doufám, tyjo, fakt, že by se tady někdo jako napojil. Doufám, že se někdo najde, kdo má ten Minecraft. Jako chtěl by sen to, kdyby jako snad to vyjde, no. Bylo by to dobrý a byl by jsem rád a já bych jsem chtěl zabít ovcu ještě jednu. Protože nechci nic říkat, ale vypadá to, že se začíná stmívat. Počkat. Máš postel. Otazník. Já ji totiž nemám. A tamhle je hořící zombík. Hop. Ne. Já hledám poušť. Aha. Tak tohle bude jako dobrý, no, fakt. Hop. Já se tady počkám teda nahoře. A budeme si nějak zaobývat tady naším domečkem, hop, hop, hop. Tak, tím by jsem se zaobýval jako vy. Pár dílů a tak to nějak jako, hop. Dělal něco jiného a hlavně těžil a takový ty blbosti, ale teďka, co je potřeba, si udělám jako
provizorní schůdky. Dobře. Hop. Netuším, co tady teďka budeme dělat, jako tuhle tu noc. Kaš. A řekl bych, že to je tak akorát, že na představení tohle z toho serveru by to i docela stačilo. No. A to by byl vlastně pro dnešní díl našeho serveru všechno. Pokud byste se na tenhle ten server chtěli připojit, tak určitě se podívejte na video předtím, kde jsem říkal podmínky. A domluvíme se třeba přes Messenger, takže mě napište do komentářů, kdo by chtěl. Tak, zatím jsme si našli, nebo spíš postavili takový dům, máme to na houbě, je to blízko spawnu, takže to je dobrý, jako docela dost. A já to asi nebudu zdržovat, dejte like, popřípadě odběr, a já se s vámi loučím, tak čau.